Добрий день. Вітам вас в новому році, в році великих надій, рок 2021. A zkusíme dneska probrat velice žhavé téma, a to je otázka vedlejší účinky očkování. Očkování je poměrně standardní zasah. Jsou lidi, které dobře snáší očkování, jsou lidi, které reagují na každý očkovací postup nějakou ztrátou zdraví. Skoro před 15 minuty byl u mě mladý muž, 28 let, který prodělal nějaké standardní očkování a objevily se velké otoky fialové, palivé, svědivé. Někdo z našich zaměstnanců doporučil mu kalium jodatum a apis mellificum. Docela svižně ty problémy zmizely, už měsíc dotyčný nemá problémy, přišel za mnou kvůli bolestem zad. Teď hodně diskutuje se o očkování kvůli covidu. Znovu nebudu zasahovat do odborných a laických diskuze očkovat, neočkovat. Já bych byl poměrně opatrný, ale znovu je to složité, rozhodnout není snadné. Takže když už někdo rozhodne o očkovací zasah, já bych doporučil tento homeopatický postup. V podstatě vždy, když my mluvíme o homeopatickém postupu, musíme chápat, že vždy jde o individuální pomoc. Vždy, když pracuje s vámi homeopat, vždy snažíte se nebo umíte vytvořit obraz homeopatického archetypu. Vždy všechny problémy našich pacientů, vždy všechny problémy našich organismů jsou i individuální. Proto já doporučuji každému, kdo homeopaticky léčí, a každému, kdo homeopaticky léčí se, aby on vystupoval sám sebe nebo udělal individuální obraz pacienta. Zkusíme vzít nejdůležitější a nejčastější rizika kteréhokoliv očkování, včetně očkovací látkou na COVID. Znovu podotýkám se, nechám všechny diskuse o nutnosti nebo nenutnosti očkování. Budeme mluvit jenom o tom, jak předběžně, jak preventivně pomoct našemu pacientovi. Začneme z těch nejdůležitějších stavů, a to je stavy u pacientů, kteří mají sklon k prudkým, rychlým, náhlým reakcím. Já bych začal vždy, když připravujeme se k očkování, trošičku prozkoumat samého sebe nebo obrátit se nejraději k profesionálovi. Myslím, že my máme skvělou síť dobrých poraden. A já bych začal z dvou velice protikladných léků, a bude to calcarea carbonica a aconitum. Je známé, že to jsou léky velice prudkých, alergických a jiných reakcí. Jsou to léky pro lidi, které svým způsobem chování, svým uvažováním spíš budou uvažovat o
očkovaní proti covidu. Najspíš na to očkování půjdou. Startovací úvahou nebo motivace bude strach onemocnit, strach smrti. Proto není racionálně ti lidi považovat za nerozumné, když oni rozhodnou, jdou pro pomoc do očkovacího centra, budou užívat nebo dostanou vakcínu, myslím, že tam je několik dávek. Začneme z calcárea carbonica, protože osoby calcárea carbonica mají o hodně větší riziko pro život, protože po první dávce kteréhokoliv očkování nemusí tam být nic. Standardně nějaká kopšivka svědění, pálení, může být průjem. Po druhém očkování ty reakce mohou být prudké. A po třetím očkování u osob calcárea carbonica může proběhnout anafylaktický šok, nějaké otoky, selhání ledvin, srdeční poškození. Standardem je znovu aktivace astmatických zachvatů. Každý z nás ví, že osoby calcárea carbonica jsou astmatici. Já bych doporučil jednoznačně calcárea carboniku pro osoby zimom živé s strachem smrti, s nejistotou, se strachem bacil, které mají sklon k přibírání v anamnéze, mývají docela hojnou historii různých alergických stavů, hlavně alergii na chlad, zvětšené lymfatické uzliny, ekzémy, mokvavé spíš v zimě, studené vlhké ruce. Osoby calcárea carbonica mají za sebou obvykle nějakou historii užívání kortikoidů, které mohou jim trošičku pomáhat dočasně, ale potom calcárea carbonica po kortikoidech přibírá. V rodině anamnéze standardem pro osoby calcárea carbonica jsou žlučníkové zachvaty nebo operace po odstranění žlučníku. Takže my doporučujeme, když osoba calcárea carbonica rozhodne o očkování, tak aspoň 2-3 týdny předem 2 tablety 3krát denně jako konstituční lék a potom 2 tablety 3krát denně dalších 3 týdny po očkování. Myslím, že spoustu našich pacientů ten lék pomohl. Další lék je aconitum. Znovu motivace je strach smrti. Osoby aconitum jsou rychle neklidné, velice emotivní, často mývají za sebou prodělané nějaké panické ataky, včetně v letadle. Nějaké leknutí se strachem smrti jsou horkokrevní. Takže když přijde na nich nějaký problém, mývají prudké horečky, často s palivou vyrážkou. Často u dospělých lidí prudké bolesti hlavy, znovu prudké palivé ekzémy, často alergie na něco, včetně kontaktní alergii. Osoba s takovou anamnézou jednoznačně potřebuje aconitum jako preventivní lék. V rodině anamnéze často nestabilní krevní tlak se sklonem k zvedání nahoru. Osobu aconitum poznáte, když bojí se, strašně mu buší srdce, šáhnete na ruku, on je červený, rozpálený, horší se sluncem, někam snaží se utéct a může utéct. Obrovská žízeň. Znovu doporučujeme 2 tablety 3krát denně, 3 týdny před očekávaným zakrokem, znamená, že očkováním,
a 2 tablety 3krát denně, aspoň 3 týdny po očkování. Existuje poměrně zajímavý konstituční typ, je to Arsenicum album, kde bych já taky doporučil ten lék pro osoby, které jdou na očkování. Osoby Arsenicum album bojí se smrti, bojí se víru, bojí se bacilů a jednoznačně rádi očkují se. Myslím, že před týdnem byl u mě pacient, který během posledního roku, myslím, že 28krát dělal ten stěr na COVID. Na otázku, proč to dělal, on říká, ano, pane doktore, bolí to, ale co kdybych já byl COVID pozitivní. I přesto, že on prodělal těch 26 odběrů nebo těch stěrů, tak bohu dík COVID neměl ani jednou. Jsou to osoby, které spíš pojistí se a co kdybych. Jsou to osoby, které jsou strašně zodpovědné, takže i jedna z motivací je taková, že někdo v rodině, možná prababička, která bydlí v Aši, už je starší a co když on bude muset k ní jet, takže on jede, on užívá nebo jde na to očkování, protože chce být zodpovědným a nechce někoho poškodit. Kromě jiného má strach o svůj život. Takže obvykle to jsou zimomživé osoby, v anamnéze nejaké palivé exémy, spíš zimní. Osoba Arsenicum album je strašně zodpovědná, až často má kompulsivní poruchu. Dost často jsou žíznivé, sklon k křečem nohou a obrovský neklid, obrovská nejistota a strach o své zdraví. Takže znovu doporučuji 2 tablety 3krát denně během 3 týdnů předem a 2 tablety 3krát denně 3 týdny po. Jdeme dál. Existuje další docela velký konstituční typ a to jsou osoby APISu. APIS motivace pro očkování má, protože on je v nějakém kolektivu. Dost často to jsou osoby, které jsou v takzvané přední linii. Jsou to učitelky mateřských školek, jsou to zdravotní sestřičky, jsou to lékaři, často jsou pediatry, mohou být klidně policajti nebo někdo jiný, kdo je v kontaktu s lidmi. Znovu, motivace je taková, že jsme zodpovědní a všichni očkují se a my taky jdeme, protože celý kolektiv nebo celý stát nebo celý svět očkuje se. Pro osoby APISu očkování může být velice nebezpečným, protože APISy mají prudké reakce od banální kopřivky po kvinkého edém. Dost často v anamnéze nějaké prudké reakce na potraviny, na pyl, na prachy s otokem, svěděním, dušnosti, kašlem, často poškozuje se ledviny. APIS jako součástí reakce na něco cizího, a APISy jsou strašně přecitlivé, ale na něco cizího, může být tromboza, selhání ledvin, plíc, srdce, mozková mrtvice u starších lidí. Osoby APISu jsou strašně zodpovědné, jsou neskutečně čistotné. Když APIS probudí se v noci, přijde k něčemu a vidí nějakou špínu, tak klidně začne vysávat, uklízet i v 1 hodinu v noci. APISy jsou horkokrevní, takže všude větrají, všude snaží se, aby byl čerstvý vzduch. APISy mají jeden obrovský zajímavý klíčový symptom, je absolutně chybějící žízeň. Takže když zeptáte se APISu, máte žízeň, APIS vám řekne obrovskou. A kolik toho vypijete za den? No takových 2 deci. Ale pravidelně. Dodržuje se pitný režim.
Апіс є один з найдůležitejších prostředků pro prevence akutních nežadoucích účinků kteréhokoliv zásahu, včetně očkování na COVID. Proto, když můžu vám doporučit 2 tablety 3krát denně, 3 týdny předem, 3 týdny po. Zkušenost stovek homeopatů z celého světa říká, že Apis je jeden z najužitečnějších homeopatických léků. Jdeme dál. Máme velice zajímavou konstituci, a to jsou beladony. Beladonna je lék prudkých akutních stavů, vysoké horečky, nesnesitelné bolesti hlavy, nějaké prudké záněty srdce, záněty kloubu, angíny, včetně akutních palivých hořících zánětů kůži. Všechno to může být reakce na nějaký lék, všechno to může být nežadoucí reakce na očkovací látku. Beladony jsou velice výrazné pacienty, nádherné, obvykle modré oči, široké zorničky, sklon k červenání osoby beladony jsou výbušné a často, když jde diskuze mezi zastancemi očkování a odpůrcemi očkování, beladonna na té nebo oné straně dost často řeší podobné věci minimálně urážkou, maximálně dotyčný může dostat i fyzický útok. Dost často mají strach o své blízké, to je hlavní motivace. Oni říkají, když já proočkuju se, tak možná zvládnu ten problém. Znovu, klíčovým symptomem je prudká, náhlá horečka 40 a výš. Podáním homeopatického léku beladonna jsme schopni velice slušně preventivně pomoct takovým pacientům. Znovu 2 tablety 3krát denně předem, před očkováním a 2 tablety 3krát denně po očkování. Další obrovský prudký lék, který jednoznačně musíme doporučit, je kalium jodatum. Kalium jodatum je obrovský lék různých alergických stavů. Často rýma, často vlhký kašel, často dusivé stavy. Kalium jodatum jednoznačně patří k 5 hlavních homeopatických léků na sezónní pylovou alergii. Sezónní pylová alergie začíná se v únoru a táhne se až po září. Znovu dost často rychlý začátek, zhoršení v noci, v teplu, dusivé, vlhké nebo suché kašle s odkašláváním zelené, žluto-zelené nebo zeleno-hnědé hmoty. Osoby kalium jodatum jsou velice žíznivé a jsou neskutečně povídavé. Často vtipkují, směr vtipkování je něco erotického. Když chcete takový obraz konstituční osoby kalium jodatum, své doby byla taková superhvězda Martin Dejdar, který docela sedí na tuto konstituci. Kalium jodatum je lékem opravdových závažných stavů, protože znovu kvinkého edem, nějaké prudké selhání plic, ledvin, srdce. Stejně jako apis může docházet do meningitidy nebo encefalitidy. Motivace pro kalium jodatum dost často on jde na očkování, protože on už prodělal nějaké infekční nemoci s těžkým prudkým průběhem a
nechce, aby to opakovalo se. Klidně může to být tak, že ta osoba už prodělala COVID nebo nějaké onemocnění, které covidem bylo brané. Takže 2 tablety 3krát denně před očkováním během 3 týdnů a 2 tablety 3krát denně po očkování. Dál, z takových velice důležitých léků, které mohou mít závažné nežádoucí účinky, já bych zdůraznil acetylfosforikum fosforicum. Acetylfosforikum fosforicum je lék prudké obrovské únavy, vyčerpanost. Dost často sklon k tvorbě výrazných modřin. Často osoby acetylfosforikum fosforicum jsou osoby, které mají za sebou nějaké závažnější onemocnění, nějaké, teď střílíme, leukemii, nějaké závažné onemocnění krvi, nějaké onkologické onemocnění, něco s plícemi, těžká cukrovka. Takže dost často na doporučení svého lékaře nebo někoho, kdo o něho stará se, on jde na to očkování. Často jsou to hubené, zimomživé, smutné osoby se sklonem k deprese, se sklonem k vypadávání vlasů a k tvorbě obrovských až černých modřin. Jsou velice žíznivé, často ale zapomínají jíst, proto oni jsou hubené. Často mývají suché, draždivé kašle s odkašláváním krví. Znovu mohou mít za sebou prodělané něco, co bylo vedené jako COVID. Mají za sebou několik pozitivních stěrů, takže jdou na očkování s tím, že jim to zachrání život. My doporučujeme pro takové osoby homeopatický acetylfosforikum fosforicum, 2 tablety 3krát denně 3 týdny předem a 2 tablety 3krát denně 3 týdny po očkování. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na siliceu, ani na tuju, které jsou standardní léky na vakcinózy. Ale jak silice, tak tuje, oni mají o něco slabší rozsah poškození po očkování. Dá se předpokládat, že bude tam ekzém, budou tam kašle, oslabí se imunita, ale jednoznačně není to tak dramatické jako těch léků, které jsme probrali. Takže chci vám říct na závěr, že když už jste rozhodnutí pod nějakým, s kteroukoliv motivací jste rozhodnutí o očkování, nebudeme vás přemlouvat, nebudeme vás přesvědčovat, běžte, splněte své nutné povinnosti, ale doporučujeme vám, abyste dopředu preventivně vzali tyto léky, jednoznačně vám to pomůže. Takže buďte zdraví, ať vás nezažere ani chřipka, ani covid, ani nic jiného. Doufám, že příští rok 2021 bude bezinfekční. Přeju všem čerstvý vzduch a možnost volného pohybu. Buďte zdraví, váš doktor Fesik.